Já vás zdravím všechny v Radio Café Vinohradská 12, všechny také na dvojce, kteří jste na vlnách dvojky, možná i právě v tuto chvíli na Instagramu Českého rozhlasu Dvojka. Mám na vás otázku. Víte, kdo je to Svarožic? Někdo? Ještě moc asi nevíte, vědět to, ale budete záhy od dnešního dne. Je to hlavní slovanský pohádkový bůh a je to taky můj host. Dnes totiž míří do kin pohádka nejenom o lásce, ale také hodně o smíchu. No a kdo jiný už má takovou postavu hrát než někdo, kdo je celý život tím nejcharakterističtějším naším klaunem, ať už pohybem nebo slovem, a o smíchu i o smutku něco ví. Bolek Polívka, můj dnešní host. Ahoj, Bolku. Já zdravím všechny. Dobrý den. A jen mi stručně, než zahrajem první písničku, řekni, teď se cítíš spíš ve smutku či ve smíchu? Spíš v radosti nebo v nostalgii? Která teď převažuje nálada? Já se cítím před přímým přenosem. To je dobře nebo špatně? To je dobře. To jsme moc rádi. Bolek Polívka na dvojce a teď už písnička František. Ta se bude hodit, má i takového syna. Dnes je mým hostem, jak jste už poznali i slyšeli podle jeho hlasu, Bolek Polívka. Mně se líbí, že u některých hostů vlastně stačí říct Bolek Polívka. Vlastně vůbec k tomu nechci a nepotřebuju nic dodávat. Jako je herec a mým a zpěvák a textař. Vlastně je prostě Bolek. Bolku, ty jsi v podstatě, tím se taky dostáváme k tomu, kdo jsi, ty jsi díky té pohádce Největší dar, povýšil z krále Valašského na boha. Jo, ale co bys k tomuto povýšení mohl jakoby říci? No, jako, jak se cítím Bohem? Jak se cítíš? No, jak vůbec, jako, jak to probíhá takový povýšení s králem na Boha? To je veliká věc. V tom Valašsku, ne? No, o Bohu něco víme, ale já... Důležitá informace... Či my něco víme o Bohu? Docela smutná, ta důležitá informace je, že bitva byla tak příšerná, těžká, že ti, co věřili, věřit přestali. A ti, co nevěřili, věřit začali. To je krásné. A potom ještě o Bohu je krásná úvaha a vlastně anekdotická. Svatý Petr říká, my musíme to peklo žalovat, oni ti čerti vždycky přijdou, dělají takovou rutiku. Tak já už bych to skoncoval, prostě poženeme je k soudu. A Bůh říká, to nepůjde. Proč by to nešlo, šéfe? A on říká, no všichni právníci jsou v pekle. No, Bůh. A já už jsem hrál vlastně jedno z těch měsíčků u Svěráků. No já vím, ale no. To je pravda, že máme různé božstvo. A leden, první měsíc. Ty zrál leden. Jo. No ale máme různé božstvo, to je pravda, o tom to v té pohádce také je, že se respektuje, že máme různé bohy. Vy jste tam vlastně božstvo pohanské v podstatě. Ano, ano. Tobě je něco z toho vnímání tohoto světa jako bližší? Zrovna třeba to pohanství je ti třeba bližší, nebo ne? Já jsem, když jsem byl v Izraeli asi dvakrát a hrál jsem tam a zrovna Trosečníka, tak... Tam je ta zeď nářku a tam si můžeš napsat vzkaz a dát i do té zdi, tam je spousta všech jako ukrytů a děr a švír. A tak já jsem tam napsal jednu jedinou větu, aby byl Bůh a aby nás měl rád. Víš? Tak to je pro vás, pro všechny samozřejmě. Vlastně by možná bylo úplně jedno, jak bychom ho nazývali, jestli by byl jeden, trojjediný nebo pohanský. To v tom přání nebylo tak podstatné. No víra je důležitá, ta víra je důležitá, ale určitě, když už jsme takhle vychovaní, tak víra v Boha je nám vlastní. A někdo je na cestě, někdo má to štěstí, že věří hluboce a někdo věří a nepraktikuje, a tak známe všechny ty niance víry. A jeden farář mi dokonce to hezky vysvětlil. Ateista, nemůže být nikdo ateista, protože ateista je ze staré řečtiny proti Bohu. Jak může být proti někomu, kdo neexistuje? Ty jsi vlastně, teď mi to dochází, víš, zapomenuté světlo tam taky? Ty no to vlastně, ty se to dotýkáš vlastně často těchto témat. Dotýkám a pamatuju si, že jsme měli různý poradce pana faráře toho a onoho a jeden byl takový ten farář, ten nepodařený. A já říkám, pane faráři, nechal jsem si říct, že tady máte ve vašem rajónu nějaké potomky. A on říkal, já tím svým dušičkám vždycky říkám, nesmíte se chovat podle toho, co dělám, ale podle toho, co říkám.
A to se tobě muselo líbit, viď, s těmi mnoha potomky. No, no, tak ale já mám legální potomky. To jsme tak jednou ve Zlíně vycházeli s Vladimírem z představení. Tvým synem Vladimírem Polívkou, ano. Mým synem Vladimírem, se kterým hrajeme Šaška a syna. A teď proti nám taková starší dvojice a ten pán mi říká, Bolku, to musí být radost. Mít takového nadaného hezkého syna, víte? A říká, no pane, musíte si umět vybrat matku. A matka stála vedle něj. Je, teda. Ale, takže, a ona říká, ale my máme dceru, viď, pojď. Mimochodem, vlastně Vláďa je možná jediný z těchto tvých hrajících potomků, který není v tom filmu, v té krásné filmové pohádce Největší dar. Tam, je tam i Chantal a vidíme tam i Aničku. Chantal není potomek. Já vím, myslím rodinu, no tak, ale bez ní by ten potomek nebyl. No určitě. Takže to vnímám jako tvoji širší životní rodinu, no tak tam máš. No ano, vlastně. Samozřejmě. Když si, včera jsme zrovna vzpomínali, ona bude mít Chantal 30 let ty nadace, mm-hmm. A tak jsme, tak bylo tam, byl, u nás v divadle byl kalendář a tak dál, tak jsme vzpomínali na to, když jsme kdysi chtěli ukázat Vladimíru, nebo ukázali jsme Vladimírovi Žuráň, což je kopec tam kousíček od Brna, u Slavkova, se které ten Napoleon vedl tu bitvu. Že u Slavkova, do Sterlic, Bataj do Sterlic. A Vladimír tedy malý, jestli měl 5 roků, tak kezky se pase ici, maman, co se tady stalo, maminko? Ici tes ancêtres se sont battus contre tes ancêtres. Tady se tví předci byli proti tvým předkům. A Vladimír, a kdo vyhrál, maminko? Qui a gagné, maman? A Chantal řekla hrdě tví předci. Nádherná historka. Volek Polívka u nás Radio Café Vinohradská 12 a bude až do 12. Hlavní bůh Svarožic, který dohlíží na to, aby roční období se střídali tak, jak mají, aby příroda šla v dobrém chodu a v harmonii. To je přesně role mého dnešního hosta Bolka Polívky v nové pohádce Největší dar. A my jsme slyšeli tuní písničku, také s názvem Největší dar. Zaspívali David Stypka a Eva Farná, je to duet. A je to vlastně i písnička, která je Davidovi Stypkovi věnovaná, protože to patří vlastně k jeho závěrečné poslední tvorbě, než se dostal tam nahoru někde k bohům, ať už pohanským či jiným. Vy jste se zažili ještě, vy jste se spolu viděli při té práci, nebo ty hudební složky vlastně vás míjeli jako herce? To míjeli, to ne, to asi. To jste se nemohli jakoby vlastně potkat. Nicméně ta hudba, která tam je, tam jsou i potom písničky od něj složený, vlastně takový lidový, valašský, to má nádech. No. Celý je to totiž vlastně tak echtovně valašský. To jsi musel být spokojený, viděl jsi tu pohádku celou? Viděl jsem to ve Zlíně kdysi, to bylo tak, no to vlastně bylo během covidu, nebo už někdo, covid jako už přihořívalo, nebo zase se uhasínalo, nevím teď, jaké to bylo období, tak to jsem viděl, no. Je to hezké a to je vlastně už je druhý nebo třetí film, který točíme takzvaně doma, protože já jsem potomek ochotníků valašských, vizovských, když někdo říká, protože můj bratr, který je o 19 roku starší, taky už odešel k většině, tak ten posílal domů kanadské dolary, protože byl Kanaďan. Takže my jsme měli takový dobrý, že víceméně život díky jemu, protože poslal jsem tam 10 dolarů, jsem tam i 12. A tak nějaký můj kamarád říká, tak ty jsi vlastně vyrůstal v Devizovicích. Ale to mi řekni, protože v té pohádce to je opravdu tak atmosféra, tak, jak si nějak představujeme, možná archetypálně, jo. Vesnické Vánoce, pravdovou zimu, ty tradice, ať už je město dodržuje nebo nedodržuje, spíš nedodržuje, ale tam někde to, co si představujeme, takhle ty si je zažil v dětství? Je to blízko ta pohádka toho třeba, co ty pamatuješ, nebo je to opravdu už hodně pohádka? No já právě jsem vyrůstal kousíček od lesa a byl jsem často v lese a na lukách a běhali jsme a byli jsme indiáni a tu jsme byli lupiči, tu jsme zase byli čest a zboj jsme, na čest a zboj jsme hráli a měli jsme luky a měli jsme
Můj tomahawk byl z nejvzácnějších, protože můj bratr jiný, jako já mám dva bratry, jeden po mamince, jedno po mamince, druhý po tatínkovi, aby to... A já jsem jediný vlastní. Znám to. No a... Takže a jeden ten můj tomahawk, ten byl tak cenný, protože jsem si ho vyrobil z bráchovy Valašky. A takové ty zdobené Valašky s tím řetízkem, rozumíš? A on byl ve Valašském krůžku, tady ten Radik Radomír se jmenuje, nebo jmenoval. A ten mě málem zabil, protože se vrátil z vojny na opušťák a já jsem mával tomahawkem z jeho Valašky. Se právě chtěla zeptat, jestli to byl největší dar a ten ti dal, nebo jestli jsi to nedal, čornul. On mě to právě nedal, to já jsem si jako prostě vyrobil to a považoval jsem to za velký vynález, že jak z Valachu se stanou indiáni a z Valašek tím pádem tomahawky, že? A stačilo to jenom uřezat, toto půrko. No. Takže ty jsi točil, vrátíme se ještě k natáčení té pohádky, k těm lokacím. Říkáš, je to točeno doma, rozumíme slovo doma, jak ho Bolek Polívka myslí. Ale mimochodem, ty tam vlastně v zásadě valnou většinu z toho filmu točíš na stromě. Jinými slovy, ty jsi vlastně docela pořád z toho na větvi. No ano, a to byl taky film Sedím na konáři, že jo, je mi dobré. Sedím a to ty tam tak sedíš na konáři, jako Bůh. Sedím a potom se skočím. A se skočíš, a to je trik, podle mého soudu. Ty jsi chytrá, protože hodně lidí mi říkal, že je obdivuhodný, že v mém věku tak z takové výšky se skočím. Mezi listím se ani lístku se nedotknu. Ale cože dolů, to bychom ještě pochopili, že jako hapáš, ale že ty tam i vyletíš vždycky, když chceš pryč. No to taky. No to právě. I když já už jsem ve věku, když si mám ve filmu sednout, tak si beru dabla. Jaké ty máš nejradši roční období, když už jsi ten svarožic, který by měl mít rád všechna období rovnoceně, ne? No to asi. Já se snažím mít rád všechny, ale tady ty plískanice, jednou jsem to dokonce, člověče, víš, teď jsem si vzpomněl starou moji formulaci, tobě nevadí ti strašný bedra, já říkám, nevadí mě strašný bedra, mě nevadí ani mrazy, třeskuté mě, ani plískanice nevadí. Nevadí mě ani, když je větrno a silně větrno. Já miluju každé počasí, které mě žene do hospody. Já myslím, že to je Bůh svarožic zcela na svém místě. Na místě v Radiokafe Vinohradská 12, Bolek Polívka. Když už se to jmenuje největší dar, tak co pro tebe tvůj jako největší dar, jaký jsi dostal, co vnímáš jako největší dar od života, to je jedno. Jakkoliv si s tím souslovím největší dar, jako se k němu postav, ale co to v tobě vyvolá? Já myslím, že to máme všichni podobně, že to jsou děti. Že jsou to potomci já čekám na potomky potomků. Zatím. A to pro toho dědečka, to myslím, že největší dar je ten vnouček nebo ta vnučka. Že? A tak máme, že jo, 15 letou a Mariánku a jenom je sledovat, jak se vyvíjejí, jak jsou. My říkáme třeba Mariánce od dětství, říkáme mistryňa. Mistryňa. A potom, anebo motýlek taky. A motýlek je jako všechny ženy krásný. Krásná je Mariánka a taková přirozeně chytrá. Až vychytrá. Jednou nám říkala, tatínku, ty jsi nejlepší tatínek na světě, opravdu. Opravdu. Já tě miluju. Já jsem tak šťastná, že mám takového tatínka jako ty a maminku mám taky nejkrásnější. A vy jste vůbec takové rodiče jsou nádherní a já vás miluju. A mega miluju. A jenom, že já jsem před třemi měsíci slyšel, jak říká svému bratrovi Františkovi, musíš jim sem tam polichotit. Oni to mají rádi. Podrbání pod bradičkou. Jo. Když už se věnujeme, teda teď bavíme se o tom vrhu pozdějším, než je Anička a Vladimír, které už vlastně známe. No a Kamilka ještě. A Kamilka. No a to je taky velká. Kamilka je největší. Největší, nejstarší. Nejstarší tedy. No. Ty kolik? No tak já nevím, jestli se to o dcerách dá prozradit. Tak řekni jako jenom nad jakým... Abych nevypadal starý. Ne, jinak, počkej. Tak je třeba moje vrstevnice zhruba.
No to nejím. Takže kolik je mě, viď? No já nevím, kolik je to, ty jsi 35? Mě 46, můžeme říct, on je hodnej, ježiš, on je hodnej. 46 mě, říct může takže o mě. Takže takhle kolem ty 50, no. No, tak přibližně. No. No, ale pojďme teď jako k tomu, jak se u nás říká druhý vrch, já jsem u nás taky druhý vrch, takže... Ano. Už jsem taky ten starší, a jo, ale tak co ti nejmladší, tak pojď k Františkovi a ještě no, Antoníček. Začneme, Jenda Jeník, ten je basketbalista. U 15 byli mistři republiky a teď jsou jako na U19 hrají na ty nejvyšší úrovni basket. Tak to je takový jako sportovec, který hodně trénuje a cvičí a je takový chlapák o 5 cm větší než já. A to má po kom ten sport? Tak já jsem byl, samozřejmě byl taky sportovec, ne? Na to se hot, ptáme. Hot tomahawkem. No ne, no jo, no, no a výborně, já zároveň maluje, tak, taková radost, je s ním sranda. Když jsem byl tak nachlazený a ležím v pokoji a on přišel, tak co, je, už je to lepší legendo. No a Franta, ten je ten skládá písničky s kamarádama, oni se jmenují Bat Club. Skládají písničky rapovýho charakteru. To má píseň třeba Kdo mě bude škrabat záda, až tady nebudeš, to je věnováno matce. Jeho. Pochopili. A ty jo, a mami se řekl krásnou věc. Objal Marcelku, říkám, maminko, ty naše všemi milovaná a nikým nepochopená. Myslím, že se nám velmi hodí, Volku, že jsi promluvil o skládání, o repu. Já myslím, že ses taky teď podílel na jednom skládání, možná i nějakém osobitém repu, nevím. Pojďme si pustit písničku a dostaneme se k úplně novému albu, které si s Davidem Rotterem dal dokupy, viď? Ale pojď, zahrajeme si nejdřív. No. A pak Volek Polívka jako skladatel na dvojce. Oranž. A textař. Vlastně hezké, jak všechno tak nějak tiše se vším souvisí, jak se tak hezky propojuje. Bolek mluví o svých dětech, o synovi, že skládá. Já si najednou vzpomenu, že vlastně Bolek taky teď krásně textovala s kamarádem Davidem Rotterem, hudebníkem i příležitostným hercem, jak jsem pochopila. Také vlastně vytvořili vlastní dílo a ještě se to jmenuje Zamrzlé úsměvy. A my si povídáme celou dobu o pohádce Největší dar, kde vlastně to zamrznutí, ta vláda zimy, která chce vládnout pořád a smích je ten, chci prozrazovat, ale ten mocný, tou mocí je nejenom láska, ale i smích. To je vlastně krásně propojený. Zamrzlé úsměvy je tady vaše album. Já si prosím tě dovolím, a já nevím, jestli to je z toho, jo? Jestli jsem našla dobře materiál, ale prosím vás, jo? Já tak daleko nevidím. Autor, no, to nemusíš vidět, stačí, jestli slyšíš, Bolku. Slyšíš? Jo, dobře, slyším. To je podstatný. Proto jsem si sedl pravým uchem k tobě. Ano, a já sedím taky svým, kterým slyším levým. Já totiž na druhý pravý, tak zase slyším já, no. Takže dobrý, sedíme výborně. Tak já se na to líp, protože jenom žertuju, protože slyším i levým uchem. Dobře. Tak já nežertuju, já fakt neslyším. Já mám ale... horší levý oko. Ty máš skvělý všechno a ještě navíc umíš rýmovat nádherně a skládat básně. Peca umřel, lasica v karanténě, něco s volným časem, věnuji se ženě, zpívám, tančím, recituji, prostě všecko, jenom aby z toho zase nebylo děcko. No, to je Bolek, podívej, je to z toho alba, prosím tě. To je z covidového, no, to je z covidového období. Musím říct, že naše úsměvy rozhodně nejsou zamrzlé. Tak povídej něco k tomu albu, to je asi hezká vaše práce s To přítelem. Jsme se bavili, bojáč nebylo co na práci. A mě to vždycky ráno jsem se probudil a nějaký takový text nebo nějaký námět mě volně napadl a potom jsem to tak jako napsal a potom jsem počkal, až se Marcelka probudí kolem ty 8. A tak se mi to přečetl a někdy měla radost větší, někdy menší. Z čeho má menší radost? No třeba, tam bylo takový to, já to neřeknu přesně, ale že díval jsem se po ránu, po šedivém ránu z okna a říkám, to je ten okamžik, kdy Brno, teď si nepamatuju přesně, co jako tak poeticky, jako něco prostě se Brno nějak usmívá, řekněme, a Brno poprchává a Brno je lehonce smutno a těší se, až se probudí všechny domy, řekněme, nebo tak to opravdu volně to říkám. No,
vzal jsi ten prášek? Zeptala se moje žena. Jaká hodně realita. No a my tam teda najdeme i rap, to znamená, vy jste se pouštěli i do... Jako, no to bylo zase, a to byl trendu. I Frantu, my jsme se ptali, a už víš, čím budeš? To je důležitá otázka, v jistém věku, že? A on řekl úplně suše, oranžová vesta, taky cesta. On to řekl, tak mě napadlo, že by to mohla být docela dobrá píseň. A když rapoval, tak jsem se mu chtěl trošku vyrovnat, že taky my starší umíme rapovat. No. Zpívá se u vás doma, řekni mě. Jste rodina, kde se prostě třeba jen tak zpívá? No, zpívá, tak si zaspíváme někdy. Marcel dobře zpívá, dokonce na tomhle CDčku je společná píseň. Duet máte spolu. Duet, no. Ale to je píseň přeložená od Toma Vejce. Mm-hmm. Ten můj rotr, ten můj kamarád David, ten si myslel, že to je lidová píseň, protože Tom Vejc si dávno řekl, že to teď zaspívá lidovou píseň. No a teď byl problém, protože jsme se dověděli, že to je píseň od Toma Vejce, tak jsme mu zavolali, dovolali jsme se tomu manažerovi Toma Vejce, no a on říkal, že mu to pustil naší českou verzi, co zpíváme s manželkou, a Tom Vejc se vyjádřil, že se mu to líbilo i jeho ženě, že se to moc líbí a že to klidně můžeme zpívat. No. A ten text si dělal ty? To si jako přetextoval? To přetextoval David, jako tohle. Jinak jsou to všechny ty texty víceméně, jako jsou, no, tak jako je taková dílna naše, ale tohle, on si myslí, že to je lidová, tak to jako přeložil takhle volně. Mně se líbí, jak Bolek tak jako by the way, jen tak jako omylem řekne, jak volal tomu Vejcovi. Přijde úplně výborný. No, naši... manažerovi jeho. No, dobře, ale začal si, tak jsem Tomovi zavolal. No, to je easy, ne? Hello, Tom. Here is Bolek, Brno. Dámy a pánové, Bolek Polívka je u nás v kavárně a bude stále ještě. Jak se tak vlastně povídáme o těch jako tichých souvislostech s Bolkem Polívkou, tak jsem si vzpomněla, a zůstáváme tím ještě maličko u alba Zamrzlé úsměvy, že vy s Davidem Rotterem vás taky propojují takové jako vlastně různé tiché souvislosti, ty vaše rodiny. Vy jste tak jako zpřízněni. No. Ono se potom tak jinak tvoří, proto to říkám. Teď myslím, ten váš příběh s porody dětí. No jasně. Jak to tam bylo? S tím, kdo rodil první, druhý, vy tak ty děti máte nějak podobně. Když se narodil František, to bylo páté moje dítě, no. Potom přišla ta Mariánka a Arnoš Goldflam se to dověděl a napsal mi SMS-ku, odstupuj ze soutěže. No a oni se narodili tady, Davidovi se narodil syn a nám se narodil syn ve stejný den vlastně, tak my jsme volně přešli z oslav jeho Ferdinanda na oslavy našeho Františka. Dobře, já jsem nějak... A navíc František Ferdinand, to rozumíš? Ještě větší souvislost. No já právě nějak slyšela, že to snad i bylo, že jste jako oslavovali jeho a ano, přišla Marcelka říct jeden do polovnice, že úplně takhle. Ano. Že tě jako sebrala z jedné oslavy rodit rovnou. No ano, to jsme oslavovali, no. Ale ty jsi byl u všech porodů, mě teď napadá. Nebyl jsem u všech, ale řídil jsem všechny. A za všechny zodpovídáš, samozřejmě. Některé dálkově jsem řídil, třeba Vladimír se narodil v Ženevě, že jo? No. A no, musíš, já vždycky říkám, pánové, tady jste všichni už starší zkušení, ale těm mladším říkám vždycky při porodu buď u pažby, nebuď u hlavně. Ještě jedna taková malá, krásná, tichá souvislost, když už hraješ toho boha Svarožice v největším daru v pohádce, která dnes vstupuje do kin, tak to je pěkný, že ty si do toho jako naskoušíš, do někoho máváš venku, jo. Že naskoušíš hru, jak se střelit anděla. To si může dovolit jenom Bůh, že jo? No, napsal Steigerwald. Máte novou hru, je to novinka tvoje, divadelní, u tebe v divadle. To zrovna hrajeme pátýho, teď... Ještě pátýho budeš rád, jak se střelit anděla. No. Ty máš drzost. No. Jak se střelit anděla.
A baví nás to, já to hraju s Rozdou, to je z Hadivadla, ten, který hrál faráře v Mostě třeba, jo, v tom seriálu Most. Že se nám to propojuje, slavný. Ano, ano. No. Čím to je, jak se střelit anděla? No, co s tím máme představit? To jsou taky dva bizarní chlapíci. Jeden je bývalý generál a druhý je filozofem, který jako nekončí být filozofem. A tak si navzájem se obelhávají, lžou a pokouší se, jako pro mě to je taky trošku setkání toho světa východu, takového toho imperiálního východu a potom cesta pochybujícího a druhá cesta, to je ta cesta toho filozofa pochybujícího sebe pochybujícího, neustále se reflektujícího filozofa. Přitom je to sranda, jo. Ale tady tyhle dvě cesty nemají vlastně, nikdy se nesetkají. Jsou to prostě paralelní světy. A je to zábavný a je to, rádi to prostě hrajeme. Jsou tam takový krásný úvahy, no. Hele, když na tebe koukám, já si ti umím představit i v generálovi, i ve filozofovi. No, původně on to Karel psal, že a myslel si, že já budu hrát filozofa a potom jsme se nějak rozhodli, že toho vojáka takového... No. Bude se mě to teď promítá. Já to vidím. No. Je to takový trošku, no, tak já to nechci popisovat, protože je lépe to vidět, je to vlastně taková scénická báseň na podloží takového křehkého humoru, no. Kdo vám to režíroval? Vy sami jste? Režíroval to Rychlík, pan Rychlík. Mm-hmm. A já jsem tam jako takový, ta pohybová spolupráce a co se týče i myšlenek, pohybu myšlenek. Tak jsem se snažil být nápomocen a výborný je Drozda samozřejmě, tak jsme rádi, že to hrajeme, no. Tak jak se střelit anděla? Se dá s Volkem Polívkou zjistit. Volku, možná u toho pohybu za chvíličku zůstane. Pojďme si zahrát na dvojce a něco k tomu pohybu mě vlastně možná trošku zajímá. Já vím, že jsem sama sobě i vám slíbila, že bych se chtěla ještě dostat k něčemu ohledně jako pohybu vlastně, protože to je jako Volka Polívky, mého dnešního hosta, pokud jste se připojili až teď. Velká parketa, na druhou stranu prostě jako se snažím být v souladu s tím, co hraje a ta písnička je tak jiná a tak pořád zůstává u toho slova, u tak jiné atmosféry, že možná si to nechám na jindy, pevně věřím, že Volka ještě přesvědčím, aby k nám přišel. A pořád bych zůstala nějak u toho slova, jo, protože pořád si s tím tady hrajem, jo, největší dar, a to už je kousek k dárku. A Bůh a za chvilku už jako Ježíšek a pak něco jako božské a něco jako bohemské. To vlastně jako kousek. A myslím, že koho jiného se zeptat na to bohemství, než právě zrovna Volka. Co je vlastně bohem, Volku? Já to chci slyšet vlastně od tebe. No, pro mě je to takový někdy až příliš uvolněný způsob bytí. A při kterém v tomto způsobu se dělá mnoho chyb, kterých potom litujeme, ale rádi na ně vzpomínáme. A jak říká někdo moudrý, jsme ve věku, kdy jdeme mladým dobrým příkladem, protože na špatný se už nevzmůžeme. A jak říká Lasica, výhoda našeho věku, tady vidím spoustu mladších spolužáků, výhoda našeho věku spočívá v tom, že už nemůžeme zemřít předčasně. No a no bohemství, že to je ten, já tomu říkám uvolněný, jako je to... Jako přihodí se ti to ještě někdy, nebo... To bychom museli být v televizi. Ne, no tak přihodí, protože popíjet s přáteli, to je jeden ze znaků bohemství. A já vždycky říkám, za pár těch mozkových buněk to stojí. Ale samozřejmě teď v téhle fázi, řekněme, života, tak se člověk spíš baví vínem a už takový nějaký ty panáky, když to není slivovice, tak
A dobré víno je, jako, tak navíc, jo, teď se to říká, mléko starců. A teď jsem si jenom, ale teď asociuji. Mělo být jako rozmluvadlo před představením. Já tě asociuji. Asociuji tebe. No a ten Lasica a Satinský a Satinský jednou byli v Brně, v takovým azylu, nemohli v Bratislavě, nemohli v Praze, ale mohli v Brně zrovna na tom místě, kde máme teď to divadlo, tehdy ve večerním Brně. A Satinský se rozhodl, že nebude pít, protože tam se moc v tom Brně popíjí a už a ztrácí sílu a prostě by se tam upil, uchlastal, tak týden vydržel nepít, další týden už ho to trošku trápilo, třetí týden už nevydržel, šel do mléčného baru a objednal si 2 deci mléka, bělého, děkujem. A když tak krásně hrajeme s těmi slovy, tak pojďme to zakončit s tím Vaškem Deckářem, tou půlnoční. Tak jak ty vnímáš advent, jak vnímáš Vánoce? Dokážeš ještě v sobě rozezvonit tak jako kdysi? Úplně. Pro mě, v mém životě melancholie, smutek, nostalgie hraje velkou roli. No. A myslím, že to je základem humoru a někdo to i řekl, myslím, že zrovna pan Kopecký, že vlastně to je nejkrásnější zbraň, kterou máme proti našim smutkům a tragédiím vnitřním, takový, jakože ho každý má za sebou. Tak ty máš štěstí, že tatínek, maminka žijí a tak každý má za sebou takový ty velký bolesti, drobnější bolesti a takový různý šrámy a ten úsměv vlastně jakýmsi, abych to vznosně řekl, jakýmsi brněním, který si nasadíme a ale vevnitř v tom rytíři se dějí ty věci, že jo? A brnění nepropustí slzy. Teď jsem to řekl hezky, sakra. Volku, řekl jsi to krásně. A my se bohužel budeme pomalu loučit, ale možná Bohu dík a Svarožicovi dík mému dnešnímu hostu, protože to teď bylo vlastně úplně stejný, jak ten závěr toho filmu. Ty tam taky pak tak z toho stromu na chviličku odejdeš na jinou filmařskou lokaci a krásně mluvíš. Já nebudu říkat ani co, ani ke komu, ani z jakého důvodu, ale jenom vám můžu upřímně říct, že to moc stojí za to vidět, stejně jako stálo za to být tady s Volkem Polívkou. Děkuju, krásný Vánoce tobě. Já děkuju tobě a děkuju vám. Hezky Vánoce, užijte si to. Krásný den, děkujeme Volku Polívkovi. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.